Přátelé mají nejrůznější podoby a velikosti. Někdy jsou vtipní, někdy zraňující, ale vím jistě, že jsou mi velmi drazí. Ať už jsme se pohádali kolikrát, ať už jsme si navzájem ublížili, budu si je pamatovat jako opravdové přátele. Byli jsme kamarádi od 1. do 9. třídy, ale ty si někam zmizela a já nevím,